Ahoj přátelé, takže hele, tady to vypadá trošičku jinak. Ještě mi to nedalo, hele, nedalo mi to a přesunuli jsme se teďka momentálně ještě na Litávku. Těma to tam je podle mě tý břeh, tam se asi něco stalo tamhle, hele. Víc, hele, uděláme tady pár náhozů ještě. Teďka jsem mluvil taky s paní domácí, takže musím nejdýl za hodinu, hele, vyrazit, abych to stihnul. Hele, nahoře, na Pstruhovce, ale nahoře na Pstruhovce už žádný duhák nepřišel. Vypadá to, že pod tím jezem prostě ty pstruzy, co jsme tam chytli minulé, tak už je to vychytaný. A tam je jedna nějaká ryba. Tady, přátelé, to normálně vypadá na lipana. Přátelé, hele, jen tak lehký nahoř, jenom lehoušky, jenom se jenom na ty vole. Hele, a mrkejte na něj. Krásnej potučák, jo. Nádherný, opravdu moc pěkný. Tak běž. Vidí, ale jsme teďka na tom místě. Jsme na tom místě, kde jsme tady loni. Chytli to. Jsme na tom místě, teďka kde jsme loni. Teď jenom přišli, jenom jsme tam tak zhoupli. Okamžitě ráno, ale krásný potučák. Takže nezbývá nic jiného, než to ještě jednou. Ale je tam, přátelé, je tam, ty vole, je tam, kumba! Pojďte na to podívat. Ty vole, to je skokan, to je skokan, mrkejte na něj, hele. Opravdu moc krát. Podíváme se na ně. A je to, a je volnej, hele, to jsou viděl.
ty dva psůjky. Tak co tady přijímáme? Ještě na jedno místo tady na pouští proudu. Když jsme tady byli v loni s tátou naposled chytat, ale tak tam přišel pěkný důhoň. Dneska je to ale tlouští. Myslím si, že to je dneska docela povedené akce. Ty vole, tady hele, popadaný stromy, ty vole, divočina, přátelé, ty vole. Wow. Teď to vypadá, že se utrhali normálně kus břehu, jo. Mrkejte na to, tadyhle je to celý, je to tady takhle jako stržený. A fakt to vypadá, jak kdyby se to tady prostě utrhlo, jo. Ale tady je padlej strom prostě do vody, jo. Tam bych si ti nechtěl prodírat, ty vole. Respektive bych si asi brutálně prodřel ty prsačky svoje, ty jo. Ale tam je taková lávka. A no ale pěkně to, tady koukejte na to, mrkejte na to. Normálně ten strom se takhle prostě zlomil. Ale a před námi tam je taková jáma. Tak tam zkusíme, ale je furt padaj. A jak jsem hele, ostříhaný do hola, tak mi to furt padá. Padají brýle, vole, na rypák. Ale jinak je to tady pěkný, jo. Jinak je to tady moc pěkný. A tady je taková tůnka, jakoby proudná pasáž, jo. Ale nad tou proudnou pasáží tady je takový brod. A nad tím brodem je prostě taková těšina prostě, jo. Na druhé straně říčky hele, je docela obstojná hloubka. A v té horní části této tůně právě by mohly stát nějaký ty duháci, potočák. No a nebo nějaký pěkný tlouš třeba, taky bych nepohrdnul. Ale tady je krásně. Tyhle, tady je to taky takový, ty vole. Tady je to pěkný, ale mrkejte na to. Tady je lávka, napsáno s hrvírem, ale taková. Já mi teďka sundat tu těžkou nymfu do těch průdů. Byl tam něco lehkýho, nějakého prostýka třeba. A jdeme tam poslat, tam je to pěkně pouškuje. Asi to je bílá ryba, ale proč si nakonec nechytit třeba ještě pár pouštinů. Co tam dáme? Bude vítězný. Je to navázaný, jdeme to tam vyslat. Naproti na břehu něco je. Asi zase nějaký bod.
je na čase říct si něco k dnešnímu závěru, hele, na závěr dnešní akce. Dnešní, hele, velmi povedený akce, musím dodat, hele, chytli jsme něco kolem 18 ryb. 18 ryb od 5 do 35. Ten duhák má určitě 40 cm. A hele, chytali jsme dneska na nymfu, chytali jsme i na suchou mušku. Na začátku jsme na suchou chytli taky pár potočáků, bylo to moc příjemný. Hele, taky se teďka, nacházíme se teďka na Litávce, na takovýho mostu, v podstatě poslední místo, kde ji nějakým způsobem přejíždím nebo jedu kolem ní. Nevím, jestli za mnou vidíte, jim mám zrovna, tam budu mít asi hlavu. Ale tam je uprostřed řeky stojí krásná volavka. Tak jako pomaličku kráčí vodou, evidentně hledá nějakou tu čudu, ale kterou by se zobla. Jo, a tady kolem mě teďka kroužkou krásný tloušti. Rozhodně jsme si neprošli všechny ty místa, který já jsem chtěl. Určitě tam hrálo roli i to, že já jsem přijel malinko později, začali jsme chytat tak někdy kolem 10:30, zhruba 11. hodiny. A to je krásně. A prostě taky jsme se nemuseli na některých místech zbytečně tak dlouho zdržovat. Ale důležitá taky věc, ale přátelé, důležitá věc taky. Úkol dnešní akce přinést domů rybu je splněn, takže tu já si můžu v klidu odfajfkovat. Takže teďka já se vydám pomaličku k domovu a u další akce, ať už to bude někde na Pstruhovce nebo na mimo Pstruhovce, tak vy s náma budete přitom. A kdo samozřejmě ještě nemáte odběr se zvonečkem, tak tam šoupněte. Co taky můžu prozradit? Prozradit můžeme taky to, že je na spadnutí taková akce, jo, a to je přivítání, ale otevření a spuštění a otevření, ale naší základny. Naše základna, přátelé, základna Bohemia Fly Fishing kanálu se pomaličku, ale jistě blíží. Já bych měl vlastně během následujícího týdne, dneska je neděle, takže vlastně příští týden já bych měl definitivně už se dát spěchat s majitelem. Řekneme si, potvrdíme si ještě definitivně cenu, podepíšeme smlouvu a můžeme začít. Budeme vydávat různý videa z akcí, které si tam čas od času uděláme. Ať už to bude nějaký bázání třeba, nebo prostě jenom nějaký povídání o čemkoliv, jo, co se samozřejmě muškaření týče. A vy samozřejmě budete u toho. A kdo z vás třeba by chtěl přijít, pokecat, ale určitě tam budu mít ledničku s něčím tekutým, takže i na tady ty věci dojde, bude to super a já se na to všechno moc slyším, takže přátelé, zatím se mějte hezky, ahoj a uvidíme se příště.